Měl bys náhodou mluvit? Jo, promiň, tak jo. Ahoj, vítejte u dalšího videa. V dnešním videu si zahráme Egg Wars s Fibim. Ahoj, já jsem ho teď musel probouzat, mám trošku lelenku zaspal, typicky 9. Já jsem trošku zaspal, no nevadí, a my jdeme hrát Egg Wars, že jo? Ano. Tak jo, hele. Já mám trošku lelenku vajíček. Já jdu zapnout hru, jo, Davide. Okej, okay. Jo. Já si myslím, že abychom tam mohli vyhrát. Já myslím, že taky jo, protože jak se to jmenuje? Na B20 jsme skončili třetí. Ano. A tentokrát bychom mohli... Tak jsme skončili třetí a na Egg Warsech bychom teda mohli skončit třeba takový první, no, protože to není až tak moc populární. No, první až druhý, ale bych si mohl tipnout. Já taky. Jo, přesně. Tak, jo. Výborně. Jdeme na hru. Kamu, my jsme ještě s jedním týpkem, ale to snad nevadí, že ne? Nevadí. Okay, počkej, jo, vlastně. Kamu, to vajíčko, my ho musíme obestavit hlavně obsidianem, protože to je těžký zničit, že jo? Tak, kde? Tak počkejte, já se koukám, kolik stojí obsidian, nebo mrkneš sami? Jo, já se tu podívat, ale teďka nevím, kde ten, jo, tady je villager. Obsidian stojí 10 goldů, tak to jsme... Tak to asi nezískáme moc, ale... No, nejsem si jistý. Ano, já se ještě tady kouknu nahoru, pokud peníze, hele, čest. Jo, takže tady budeme mít, já si jdu tak aspoň pro 6-5 diamantů, abych to tady mohl nahoře aktivovat. To byl Irony. Mám 14, tak ne, vrať. Ne, se právě nevadí, tak já se to tady se to dozbírám. Tak, jo. Okej. Nezbírej si to tam, já si tady budu sbírat. Okej. Moje ironky. Už to mám upgrade nutý na ten level 3. Ne, na level 2. Tak to je dobrý. Že si koupím celý armor. Aha. Tak to mi asi nevystačí, čekej. Ok, jsem celý modrý. Tak. Takže já se zahnu stavět tam. Prosím, nebo co? Já si jdu koupit kameny, kumpáče. Ty taky já, tak budeme stavit tady. Mám se stavit teda na střed, nebo? Jo, stav se na střed. Já tady ještě to. A co mají lidi dát? Samozřejmě, že odběr a like a taky si nezapomeňte dát zvoneček, aby vám nic ode mě a od Davida neuniklo. Jo, přesně. Ok, koupím si, přesně jsem na to měl. A já jdu asi teďka... Oni tady už lidi padají. Tak se koukej, hele. Ne, já jsem spadl do vojdu. Hele, tak počkej, prosím, já ti potřebuji něco ukázat, co umím. Hej, můžu ti to ukázat, co umím, já si tam tady jdu pro pár ironů. A to, já ti něco ukážu, co umím, počkej. Tak. Pojď. Já jak tohle hnedka ukážu, čekej. Hele, seš tam, kde se stavím? Já tady za ním dělám cestu se tím naším spoluhráčem. A on se tady plíží pozadu. Ok, takže já se jdu koupit bloky stavět a já jsem mu to přebral. Ok, sleduj, jak teďka budu stavět. Chceš to vidět? Ok, tak se pojď teda koukat, hele. Ale počkej, jo, já tady se zkusím kouknout. Ano, anebo já ty cestu jdu propojit. Ne, umřeli jsme. Napadne nás tady nějaký... Tak já jdu asi... Tak já jdu asi spojit ty cesty. Pozor, nás jen poplach. Napadne nás. Já teďka tady stavím tu cestu. Kamu sakra, můj shift. Tak. Co? Jo, to seš ty. Hej, tak se pojď prosím
koukat, hele. Hej. My teď musíme zaútočit. Ok, tak já jdu s tebou, to je důležitější. Takže, dobrý den. Tolik goldů. Dělal si sám, tolik goldů. To berem. Ale já bych potřeboval nejradši diamantíky. Ale ne, to je modrý týpek. Hej, what the heck, to je asi nějaký bug, nebo co to je? No, to je asi nějaký bug. Jo, vlastně my jsme modří, já jsem se toho týpka leknul, že to je nějaký cizí. Ale ne. Aha, tak tohle to je cizí týpek, je to žlutej a dělá si srandu. Ne, zpátky do svýho. Ok, jde po náš... Já jsem umřel. Vy, po nás, nebo takový jak to back day, jde po náš žlutej? Já si rychle beru zase ten meč. Ale a musíme obestavit vajíčko. My jsme ho ještě neobestavili, to je velká chyba, Fibi. To je. Je tak já ho teda... obestav, protože my mezi tím musíme se utočit. Ok, takže já teďka rychle obestavit vajíčko, sice ne obsidianem, ale to vůbec nevadí. Tak dá. Tam je. Musíme rychle pohyb tím mačkou. Protože tady na nás možná útočí. Kamu, já, to vajíčko. Ok. Vajíčko je obestavený a teď se to potřebují pro věci, ale potřebuji goldy, abych tady mohl zaktivovat goldy. Pojď tolik ironů, Gigi, pojď, výborně. Zapomně, pozor. Jde po něm náš kámoš, nebo jako spoluhráč. Jo, spoluhráč, no spíš tak. Nebo já mu budu říkat kámoš, asi když mu řeknu nějak kámoš, asi víš, jak to myslím. Tak já tady ještě takhle dostám po cestu. Můj shift. Ne, kdyby na nás šli. Škoda. Ale ne. Já si budu potřebovat to. Kam mám potřebu hodně toho. Goldu, teda ironu, prdlajs. Ach jo, ne! Tak jo. Pojď rychle, výborně mám vztah. Ale ty je rychle za villagerem. Já budu tady tryhardit, jak nejvíc budu moc. TNTčka, enderperla. Ok, a tak já jdu asi pro goldy a jdu tady aktivovat ten generátor pro goldy. Super. Takže... Mám dva dia hlasy. Výborně, tak ti ještě chybí čtyři diamanty do šestky. Ty vogu, dělej rychle, já potřebuji mít ty goldy. Ok, a speedrunu zpátky. Kamu, teď červené. Kamu. Zabil mě, pozor. Ten oranžový mě zabil. Okay, jsem ve střehu. Já rychle tady si koupím nějaký lepší mač. Okay, tenhle já si tady taky jdu něco koupit. Hej, pojď koukat. Teďka aktivuju goldy. Hele, hej. Jo, počkej, já jenom ty. No. Pojď sem, takhle se mnou jsem tady. A já jdu aktivovat goldy, hele. Teď. No. Jupi. Výborně, vem, a potom mi udělí lepší meč. Ok. Potřebuji nutně. Ok. Víš, takže oni mají ty dobrý meče. Lidi, vypadá to špatně, protože teď bude druhá část.